Třeba bych si to chtěla zkusit na jeden den. Další. Já vidím ženu po boku muže. Já si nejsem jistá. A muže po boku ženy. Kde bude celý lidstvo za 1000 let? Jestli tady ještě bude nějaká žena. Nicméně v porovnání s dneškem doufám, že žena bude v lepší pozici, než je dnes. Jeden bez druhého by to těch 1000 let nedoklepali. Liškyčko, a ty k tomu řekneš, co? Myslím si, že bude mít hodně malou hlavu a velké oči. Pelicháš.